Zdravím diváky českých médií. Já bych dnes bez dlouhého úvodu chtěl přivítat rovnou mého hosta, protože ten rozhovor bude trošku volnější, než bývá zvykem. Ty mantinely si nebudeme klást, protože těch témat je mnoho. A mým hostem je člověk, který dokáže mluvit k lecčemu s velmi zajímavé věci. Mým hostem je dnes Jaroslav Maxmilián Kašparů. Dobrý den. Dobrý den a děkuji za pozvání. Max Kašparů je psychiatr, pedagog, spisovatel a duchovní a v současné době i členem Rady České televize. Já začnu u té Rady České televize, ale možná se vás zeptám i jako psychiatra. Česká televize, konkrétně teda Rada České televize, předkládá do sněmovny výroční zprávy, dvě ročně, a třeba ty, které tam předkládala už z jara a v létě roku 17, tam čekali na své projednání vlastně až teď do října 2019, pak ty další byly ještě taky ve frontě, někteří tam ještě jsou ve frontě. A vždycky přitom, když sněmovna otevřela jednání na dané téma, tak se tam snesla kritika na hlavu rady toho imaginárního orgánu, který tam neseděl, protože v tu chvíli ani nesmí tam jakoby mluvit, že jo, v té diskuzi, když poslanci jednají na plénu. A padla tam řada invektiv, ale takových jako většinou, řekl bych, spíš lidsky zjednodušených velmi. Sledoval jste ta jednání? Já jsem ta jednání sledoval sekundárně až poté, co proběhla, ale neviděl jsem to jednání na televizní obrazovce, tedy lépe řečeno na internetu, protože to bylo uváděno. Někdo to v uvozovkách vynesl, natočené ven, a pak to proběhlo. Ale ty ohlasy na to jsem slyšel, protože lidé píší a mají dotazy, chtějí komunikovat, co tam viděli oni. Já jsem potom to hledal, už jsem to nenašel, ale můžu se k tomu vyjádřit obecně, protože nic konkrétního bych stejně říci nemohl, ono to jakoby šlo mimo to, o čem by ten parlament měl jednat. Což se stává? V jakém smyslu? No, v tom smyslu, že když chcete psa být, tak si hůl najdete, a chci-li kritizovat televizi, no tak si najdu ten důvod, i kdyby ten důvod nebyl. Všechno se hodí. Vždycky ta hůl se někde najde. To já myslím, že je příliš obecné. Ale to konkrétní, do čeho by oni mohli tou holí udeřit, no tak to konkrétní tam nebylo. Oni například tam u ředitele Dvořáka řekli, že má nějakou vazbu na svoji manželku v jakési umělecké branži a že tu televizi používá pro reklamu. Tak když udělala dozorčí rada televize průzkum a prohlédla všechno, co s tímto souviselo, tak se nenašlo nic. Nakonec se přece jenom podařilo najít asi v hodnotě 1570 korun. Ale už byl vypuštěný džin z lahve. Už se pomluva dostala na veřejnost. To se dostane. Ale tu informaci, kterou jsem vám teď řekl, že s tím Dvořák neměl nic společného a že bylo-li tam něco, tak to bylo řádně zaplacené ve výše 15 stovek, tak to už se prosím na veřejnost nedostane. Jo? To je to, jak to říká jeden náš politik komunistický, čert zasmradí, odejde a zůstane smrad. A tohleto se někdy podaří, když chci někoho zlikvidovat. Prostě vyhlásím o něm něco negativního, no a že to není pravda, no to už je věc druhá. A myslíte si, že poslanci chtějí někoho zlikvidovat? Radu nebo generálního ředitele? Těžko říct, ale ta superkritika je tak vysoká, že je neodpovídající tomu, co je ve skutečnosti pravda. Protože to, co bylo dané za rok 16 a 17 a bylo to současně odhlasováno, jako že to je v pořádku, tak tam skutku nešlo najít chybu, protože to prochází přes dvě síta. Prochází to přes dozorčí radu,
kterou má televize. Teď mluvíte o hospodaření zejména. Ano. A prochází to radou. Čili to jsou dva filtry, přes který to prochází. Dělá se to odpovědně. No a teď někdo přijde a řekne, jsou tam chyby, jsou tam nedostatky. Nekonkretizuje, anebo konkretizuje, ale není to pravdivé. A druhá věc je vyváženost, obsahová vyváženost toho vysílání. A tam je hodnocena stále diváky České televize. Česká televize hodnocena jako, myslím, že má asi oblibu 68%, což je hodně proti jiným soukromým televizím. Takže ono je něco jiného, jak to vidí parlament, a něco jiného, jak to vidí diváci ve vesnicích. Že jo? Čili já bych na to moc nedal. Spíš dám na to, co je slyšet z terénu, než na to, co je slyšet z různých důvodů, protože ne všichni jsou té televizi nakloněni. Asi mají zájem svrhnout ředitele Dvořáka, nebo asi mají zájem dostat televizi pod jiný ředitelování v uvozovkách. Nevím, to by bylo potřeba zeptat se jich, ale něco na tom může být, to bych si dovolil říct, že ano. V té diskuzi samozřejmě nezaznívaly jenom negativa vůči České televizi, zaznívaly tam i pozitiva. Třeba Roman Sklenák za ČSSD se zastával i složení, současného složení Rady České televize a tak dále a tak dále. Nicméně jedna věc, řeč se vede, voda teče, ale parlament rozhoduje usnesením. A usnesení bylo, parlament schvaluje, nebo poslanecká sněmovna schvaluje výroční zprávy za rok 16-17, teď budou řešit rok 18, žádné doprovodné usnesení k tomu další poslanecká sněmovna nepřijala. Takže dá se předpokládat, že parlament nebo poslanecká sněmovna jako celek vlastně požehnala to, co v roce 16-17 se v České televizi událo a bylo popsáno ve výročních zprávách. Ať už se ty řeči vedou jakékoliv. Ano, prvně přijde kritika, pak přijde odsouhlasení. Tak. Čili to snad mluví samo za sebe. Pojďme dále. Ještě bych řekl k té jedné věci. Když se podíváte na složení, tak máme tam filozofa, sportovce, psychiatra, faráře, učitele, z těch 15 je to složený. Novináře. Všechno tam máme, ale my tam nemáme nějakého takového fundovaného ekonoma, který by jako byl par excellence ekonom se vším všudy, ale to, co dozorčí rada přinese zleva a ředitelství jednotlivých sekcí televize přinese zprava, tak se posuzuje a to se posuzuje zodpovědně a opakovaně. Čili nemůže být Rada České televize nařčena z nějaké lehkovážnosti nebo neschopnosti vidět věci a hodnotit je. Ona je nemůže vytvořit, ale v té televizi jsou ekonomové, právníci a ty tomu rozumí a dozorčí rada je kontroluje, takže... A současné složení, tedy, no, abych to jakoby řekl, uvedl ještě na pravou míru, současné složení dozorčí rady, byť se každý dva roky obměňuje nebo může obměňovat, tak tato dozorčí komise tam vlastně pracuje už, tuším, 6-7 let v podobném složení, to znamená většina těch lidí zná ty věci, které v tom hospodaření mají tu zkušenost a zná, jak to hospodaření tam vlastně probíhá v té České televizi. Složení rady, to jde na bedra poslanecké sněmovny, to, že tam vlastně byl jediný renomovaný ekonom, pan profesor Hindls, který odešel do Národní rozpočtové rady a že tam již v současné době nikdo z ekonomů fungujících, praktikujících není, to není věc rady, to je věc poslanecké sněmovny. Nemá na to správné mechanizmy asi sněmovna, aby uměla navolit radu sama. Teď bude nových 6 členů z jara příštího roku. A bojíte se toho, že přijde rozruch? Ale jo, tak to už patří k životu, ať rozruch přijde. To jako v pořádku, ale to je velká část. 15 bude 6 nových.
že? Takže oni budou okukovat nás už zaběhlé a my zase budeme okukovat je jako nováčci. Bude to jako na vojně, že jo? Bažanti a mazáci. No, určitý seniorský princip seniorality tam byl vždycky jakoby navozen v té radě, to znamená, zkušenější se podíleli na tom řízení té rady a novější se zaučovali. Je to složitá věc. 6 z 15 ovšem ještě nedělá ani majoritu pro hlasování v běžných věcech, to je nadpoloviční většina nebo přítomných. No, v případě... ono se může stát, že dva onemocněj, nebo se nedostaví. Skrze kolonu nemůžou dostavit včas a bude to trošičku jinak. Jo? Ale to už je na radě, aby si tyhle věci sama zase nastavila. Ano, 6 lidí z 15 je dost a to je tuším v březnu, nebo kdy to má nastat? Do května. Do května to mají. Jo? A tam já se spíš si říkám, že to bude problém toho parlamentu. Koho tam budou chtít, že tam budou ty tlaky? No, ale aby ten parlament to uměl zvolit, no. Takovouhle velkou část. Ano, když je jeden, no tak to jim tam asi nedělá problémy. A dohodnout se ty strany mezi sebou, to bude těžký. No, dva lidi do rady ČTK řešili od května a teď teprve v tom říjnu dovolili tu druhou dámu. No. No. Může to trvat dlouho, no. Tak uvidíme, jak si s tím parlament poradí. Konec konců je to jejich jakási zákonná odpovědnost. Jednost. Pojďme dále. Max Kašparů je tedy psychiatr, který se dnes zabývá víc než klinickou nebo ambulantní psychiatrií, tak spíše jakoby už tou, která dává odpovědi na otázky ve složitých případech, to znamená jakousi praxí soudně znaleckou. A ta často souvisí s případy, o kterých se často mluví v médiích. A mě to zajímá jakoby z obou stran, protože když novináři začnou o někom psát, tak většinou to není jedno médium, je to několik médií, několik novinářů. Jsou tam televize, rádia, internety, tištěná média. A teď najednou ten člověk, který do té doby byl naprosto neznámý, někdy i nemocný, najednou se dostane do těch světel ramp z tohoto důvodu a všichni chtějí po něm něco vědět. I dostáváme se ke komplikovaným kauzám, jako jsou různé heparinové případy, nebo jako třeba případ Lukáše Nečesaného, který léta je podezřelý z toho, že brutálně zabil kadeřnici a současně tedy soudy vydávají rozhodnutí, je vinen, není vinen, kluk sedí ve vězení, ve vazbě, zajímají se o něj média, každou chvíli chce někdo nějaký názor, aspoň od obhájce. Takže z obou stran, jak se dá správně z vašeho pohledu posoudit, do jaké míry ten člověk vlastně byl účasten mentálně při něčem, co udělal nebo neudělal. A z druhé strany, jak na něj působí tenhle ten velký mediální zájem vedle toho ještě toho vyšetřovacího, toho policejního? Tak v první řadě zda udělal nebo neudělal, to nepřísluší soudnímu znalci z oboru psychiatrie, to přísluší policii. A poté soudu. Udělal, neudělal. Jaký byl jeho psychický stav v době, kdy se to stalo, to je otázka pro soudního znalce z oboru psychiatrie. Zda v tu dobu mohl rozpoznat a ovládat. To jsou ty základní otázky, které vždycky u těch posudků ta policie dává. Jestli byl pod vlivem alkoholu, byl pod vlivem drog, zda jeho ovládací a rozpoznávací schopnosti byly snížené částečně, podstatně, nebo zda byly vymizelé. To vymizení by vlastně toho člověka exkulpovalo, že jo? Pokud jsou snížené podstatně nebo napodstatně, tak se to stále bere, že je ještě ovládal do určité míry. Tak tady to máme takto s policií a psychiatrií, to mají půl na půl.
Druhá věc je, jak to dotyčný nese. Pokud se jedná o nějakou takovou malou, řekl bych, okresní kauzu, tak se o tom mnoho nepíše. Ale pokud je to taková záležitost, jako byl heparinový vrah, nebo vůbec každý vrah, že jo, tak to se zmedializuje velice silně. A já jako nemusím, teď trošku odbočím, že jo, pana prezidenta Zemana, to ani trošku, ale na druhé straně s ním souhlasím v jedné věci, že, já to řeknu slušnějc, novináři jsou málo vzdělaní v tom oboru, o kterém píší. Já si myslím, že novinář by měl být asi tak jako lékař, že jo, já jsem psychiatr, nepůjdu operovat, a operatér, ať zase jako chirurg, se neplete do mýho řemesla. Měli bychom se specializovat. Bohužel jsou novináři, kteří jsou specialisti na všechno. Jo, ten může být sportovní a zahraniční a politický a právnický a medicínský. Čili tyhle ty lidi vlastně čekají na nějakého solo kapra, na nějakou velkou rybu, kterou budou moct zveřejnit. To je problém novinářů a velký problém. Druhá věc je ten, kdo je medializován. Jsou typy lidí, kterým to dokonce vyhovuje, těch je méně. Jo? Ono se o mně píše, ono se o mně ví, já jsem zase na stránkách, že o mě to dělá dobře, já nejsem jenom tak nějaký obyčejný, protože o mě ví celá republika, i když v negativním smyslu. Potom jsou lidi, a těch je většina, kteří medializací trpí. Nemusí být duševně nemocní a jakmile se objeví někde na nějakých stránkách, tak se stávají středem pozornosti. Ne každý o to stojí. Přičteme-li k tomu, že ten člověk je například paranoik nebo paranoidní schizofrenik a dostane se ještě na stránky novin, časopisu, televize, rozhlasu, tak takovej člověk to bere samozřejmě úkorněji než ten, kdo není duševně nemocný a může to dokonce zhoršit jeho psychický stav. Ale o to se prakticky nikdo nezajímá, jestli ten jeho psychický stav se zhoršil nebo nezhoršil tou medializací. I když dneska tady máme jakýsi institut újmy, nemateriální újmy, že? Čili on by si mohl třeba stěžovat na to, že ho ta medializace poškodila, ale zase suď to. Na to musí být znova specializovaný soudní znalec, který řekne, ano, poškodilo ho to, nepoškodilo ho to, je to trestný, není to trestný. Takže to jsou všechno běhy na dlouhou trať. Takže máme lidi, ano, chci to, vadí mi to částečně, zhoršilo to můj psychický stav, budu to řešit s novinářem a se soudem. Já bych řekl, že takový člověk, který se objeví na obrazovce nebo v novinách, se dostává do určité sítě. On je uprostřed a teď tady máte společnost, právo, policie, soudní znalci, rodina, přátelé, zaměstnání. Je to složité a je to obtížné, obtížně zvladatelné. Ne každý tohle to zvládne. Já, tak jak o tom hovoříte, tak mě to připomnělo tu jednu kauzu, která je hodně známá. Zhruba před rokem se Sabina Slonková s Jiřím Kubíkem začali zajímat o Andreje Babiše juniora ve Švýcarsku, který je ve Švýcarsku s matkou a u něhož je právě identifikovaná paranoidní schizofrenie. On jim z začátku nějaké informace poskytoval, potom už nebral ty telefony a dokonce se v těch médiích objevila i ta spekulace, nedělají oni to ty Babišovci schválně, aby něco zatajovali, když a tak dále. Takže vy jako odborník v oblasti psychiatrie, co to vlastně s tím paranoidním schizofrenikem, juniorem Andrejem Babišem, mohlo tenhle ten zájem a tyhle ty spekulace dělat? Pokud k němu doléhali, pokud je četl a sledoval.
Víte, těžko říct. Tady je více vrstev. První vrstva je ta, zda byl komponovaný nebo dekomponovaný v té své nemoci. Pokud byl ve stavu duševním takovém, že si nepřipouštěl nebo byl lhostejný z důvodu nemoci vůči těmto informacím, tak nic, protože jsou už někteří schizofrenici, kteří trpí takzvaně postpsychotickým defektem a oni už nejsou schopni emocionálně některé věci prožívat. Jo. Pokud byl ve stavu komponovaném, byl tedy ve stavu klidu té choroby, mohl to brát úkorně. Těžko říct, jestli by stejně reagoval, kdyby byl duševně zdrav. My musíme vždycky vycházet z konkrétní osoby, protože víte, co člověk, to originál. A jestliže si postavíme vedle sebe 10 lidí a všichni by byli stejní, tak můžu odpovědět za všechny. Ale jestliže každý člověk je originál, a to geneticky, výchovně, vzděláním, chorobou, která u něj probíhá, tak musím toho člověka konkrétně vyšetřit a teprve potom se mohu vyjádřit. To, co já teď říkám k Babišovi juniorovi, je obecné a nikoliv konkrétní na něho. Řekl jsem, jaké jsou ty možné vrstvy, které hrajou roli. Ale jak to bylo u něj, to bych musel udělat po to, co Kubík se Slonkovou odešli, stalo se to veřejný a já bych se ho zeptal, pane Babiš, jak to cítíte, jak to vidíte, jak se k tomu stavíte a pak bych mohl říct, ano, tak to prožívá a tak to na něj působí. A když bychom to zobecnili, neschází něco české novinařině? A nebo vůbec novinařině jako takové, protože nemyslím si, že v tomhle jsme nějak výjimeční v rámci Evropy či světa. Já si myslím, že má-li někdo něco dělat dobře, tak by v té oblasti měl být profík. A měl by být vzdělaný v tom oboru, jak už jsem tady říkal, jestliže jsem sportovní novinář, tak vím o tom sportu skoro všechno nebo úplně všechno. Jsem-li komentátor politický, tak jsem politolog, vidím do toho. Já právě si myslím, že tady není ta kvalita. My máme kvantitu novinářů, protože každý, odpustějí mě to všichni, Pisálek venkovský o sobě říká, že je novinář, protože píše do nějakého okresního plátku nebo do vesnického zpravodaje. Že? On napíše článek do vesnického a už je lokální novinář. Ale všeobecně to je ta kvantita těch takzvaných novinářů, ale ta kvalita by opravdu měla být na straně jedné. A já bych to tady přirovnal k lékařům. A etika by měla být na straně druhé. Toto by mělo být vyvážený. Mělo by tam být obojí. Jo, ale být lovci senzací a člověk se pod jejich jednáním cítí jako štvanec, jako štvaná zvěř, tak to by tady být neměla, k tomu by novinář neměl klesnout. Takže vzdělání a etika, dát to dohromady, český novinář, dobrý český novinář. Týká se to i České televize? Teď, kdo mě teď poslouchá, tak řekne, že kopu za Českou televizi, protože se tak sluší, že člověk má být loajální k instituci, ve které pracuje a pro kterou pracuje, ale Vy máte kontrolovat. Ano, to je totiž to, že se stále říká, že Česká televize, ta rada České televize, ale my odvoláváme ředitele, volíme ředitele, kontrolujeme a děláme, ale je spousta věcí, které se netýkají, například řešení stížnosti, že na tu radu stále chodí nějaké stížnosti, ale to nemá v kompetenci ta rada, to by zase měli většinu z nich lidi, ne, no.
lidi by měli být informovaní o tom, co rada může a může smí a nesmí. Jo? Člen rady třeba nesmí kopat za nějakou instituci, aby členové chodili po těch jednotlivých úsecích televizích a říkali, helejte, odvysílejte, tohle natočil můj kamarád. To prostě nejde. A přitom mně se to stává, že mi někdo volá a říká, prosím vás, přimluvte se, ať mě tedy promítnou v můj film. Tohle to nejde. Čili ta informovanost těch diváků by taky měla být, aby věděli, co možné je a co možné není. Pojďme k těm novinářům. Je-li citlivý na něco televize, já neříkám jenom rada, ale vůbec instituce televize, tak je to stálá sebekontrola, někdy bych řekl až chorobná sebekontrola toho, co se vysílá. A jak to tam bylo řečeno? Ne pokud je pohádka, ne pokud je fotbalový přenos, tam se to netýká. Ale jsou komentátoři televizní a ty jsou stále proškolováni, včetně, aby mluvili česky. Čili oni jsou proškolováni, aby to bylo vyvážené, aby to bylo co nejvíce objektivní. Absolutní objektivita neexistuje, to jako nikdo není stoprocentně objektivní. Přece jenom tam hraje určitou roli i nastavení toho člověka. A já bych řekl, že 90% diskuze se v televizi vejde, když se sejde naše rada nebo i širší vedení z televizí, tak je to hledání tého nejobjektivnějšího a nejstřízlivějšího postoje, který tam je. Ať se nikdo nedomnívá, že tohle jde mimo televizní ředitelství a mimo televizní radu. Nejde. Naopak, to se stále, já bych řekl někdy až, že tam je strach z té neobjektivity. Jo? Čili jako by jsme byli stále pod nějakým tlakem strachu, kdo tam co řekne, jak to tam řekne. Jak jsem říkal, dokonce asi mluví česky, protože některý ten komentátor opravdu má s tou češtinou problém. Tak znovu se to tam proškoluje, jak mluvit česky, jak dikce, stylistika, pohled. Čili víte, vedou se ty lidi k profesionalitě. A v rámci tak velké organizace, jako je Česká televize nebo Český rozhlas, může nastat i ta specializace těch redaktorů na nějaká témata. No právě. V případě něčeho menšího, subtilnějšího, kde je těch redaktorů a těch novinářů méně, tak ta specializace třeba na tyhle ty témata, které jsou vysoce specializované, jako jsou psychické nemoci a práce s těmi lidmi pro novinářské účely, ta tam, no, tak tam musí úplně, zaskočit. Úplně není možná. No. Pojďme do finiše. Čas utíká. Letos v listopadu, to znamená v těchto dnech, v těchto týdnech, vzpomínáme 30 let naší sametové revoluce. Má Max Kašperu nějakou osobní vzpomínku na tu dobu? Mám vzpomínky dvě. Já jsem v době socialismu působil v takzvané podzemní církvi. A byla oficiální církev a potom byla církev, jak bychom řekli, podzemní. Takový underground. Takový underground, že jo, a tam ten měl svoje velké špičky, že jo, Animátor, Zvěřina. A tenkrát jsem byl pozván do Piešťan na Slovensku, abych tam měl přednášku o mém oboru, kterým je pastorální teologie. A tak jsem tam večer přednášel, no a přespával jsem tam a ráno 18. listopadu jsem se probudil a ten majitel toho bytu, kde jsem spal, mi uvařil kafe a říká, Volačo je v Praze. A já jsem říkal, a čo, tam je stále dačo. A on mi říká, je to tam také čudné, možná jsou to aj dobré věci. Ale blíž k tomu nevěděl. No tak já jsem potom nasedl teda do vlaku, jel jsem z Piešťan domů a teprve ve vlaku jsem se dozvěděl, co se děje. Tak to je, jak jsem vlastně se dozvěděl tuto informaci. Dnes bych řekl, dozvěděl jsem se ji v cizině. Ale potom mám jednu vzpomínku, která ve mně zůstane hlouběji než to, kde jsem se to dozvěděl. Byl jsem u svatého Víta, právě na Anešku, včera bylo svaté Anešky svátek, a hovořil tam stařičký, ale velmi moudrý pan kardinál Tomášek.
A nemluvil toliko o svobodě. Což mě překvapilo. On mluvil o pravdě. A já jsem tomu moc tenkrát nerozuměl. Protože všichni jsme mluvili o svobodě, o svobodě se od komunismu, mít svobodu podnikání, svobodu cestování, svobodu tvorby, svobodu přijímat. A on mluvil o pravdě. A já jsem si až po letech a zvláště v této době uvědomil, že svoboda není bez pravdy. A jestliže my nebudeme hledat pravdu, tuším, že to byl Karel Čapek, který řekl, že pravda je silnější než moc. Protože pravda je trvalá. Ano? A bez pravdy není svobody. A u nás se strašně moc lže. Čili to tu svobodu umenšuje. A já jsem až po 30 letech začal rozumět tomu, co říkal tenkrát pan kardinál Tomášek u svatého Víta. Říká v dnešním rozhovoru pro česká média psychiatr, spisovatel, pedagog a duchovní Jaroslav Maximilián Kašparu. Děkuji. Děkuji za pozvání.